Pojďte někam hluboko do hlavy. Je tady kabaret, je tady kabaret. Kabaret u dobré pohody. Kabaret, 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 kabaret. To je to, co nás tolik láká. Kabaret, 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 kabaret. To není jen záležitost leda jaká. Připravte si svoje dlaně, kde tleskání nebudou teď za hárek. Je tady náš, je tady náš kabaret. Pojďte někam hluboko do vody. Je tady kabaret, je tady kabaret. Kabaret u dobré pohody. Kabaret, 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 kabaret. To je to, co nás tolik svádí. Kabaret, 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 kabaret. Dokáže nám, že jsme ještě mladí. Zapomeňte nyní všichni, že je vám už to a nebo 300 let. Je tady náš, je tady náš kabaret. Hezký a příjemný dobrý večer přejeme vám všem tady ve studiu i doma u televizních obrazovek. Vítáme vás u sledování dalšího pokračování kabaretu u dobré pohody. Tentokrát je to díl 26. A protože zima stále ještě trvá a jarní sluníčko je v nedohlednu, připravili jsme vám veselý a tak trochu kozelný večer. Prosím? Veselý a tak trochu kozelný večer. Kouzelný, že? Já tady mám kozel. No tak to bude patrně překlep. No to asi překlep nebude, protože hned první číslo bude mít soubor Kozlovka. Vážení přátelé, Kozlovka je tady z toho důvodu, aby podala všem divákům důležitý lék. Ano, kozlíkové kapky neboli baldrián, latinsky valeriana, což je kozlík lékařský, z jehož kořene jste úplně vedle, Dášo, jde o písničku. O kozlech? Ale ani o kozlech, ani kozlíkové kapky, nic takového, bude se podávat lék dobré nálady. To jako aby se nasytil a koza zůstala celá. Celá tu zůstane pouze Kozlovka. Kouzlovka. Kozlovka. Ale velkopopovická. Kdo smůlu nosí jen, kdo pláče každý den, a komu nálada se ztrácí. Ať zkusí být jak já, případně jak my dva, snad v hlavě rozum o kus má. Ševrep, ševrep, vrep, ševrep, ševrep, vrep. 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 Jednou mě kousl pes, vidím ho ještě dnes. Dodnes mu říkám, ty můj pejsku. Nezoufám, nekleji, o něco rychleji. Okolo něho pospíchám. Ševrep, ševrep, vrep. Ševrep, ševrep, vrep. Ševrep, ševrep, vrep. Ševrep, ševrep, vrep. Co mě to napadlo, koupit si zrcadlo, takže teď vidím každé ráno. Jak hlavu velkou mám, ze předu, ze všech stran, čím je to, že si nezoufám. Ševrep, ševrep, vrep. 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 Lék dobré nálady je z vlastní zahrady a není vzácný, jak se říká.
mám hezčí. Ale pánové... Promiňte naše úvodní nedopatření o kozlech a kouzlech, skutečně už se všechno vysvětlilo, jde o kouzelný večer. Neměla bych se podívat po nějakém kouzelníkovi? Ale žádného nepotřebujeme. Ovšem, že ne, alespoň uplatním kouzlo, které jsem léta cvičil. Ale ne, ne, vy mi pořád nerozumíte, kouzelný večer bude v tom smyslu, že uslyšíme čarokrásné melodie některých hudebních nástrojů, aha, kouzla, šarm, komiků, kouzelné písničky a melodie. Třeba tuhle. Kde se vzal, tu se vzal, objevil se kouzelník, jak tomu obvykle bývá ve všech pohádkách. Ano. Výborně. A nebo tuhle, Františku, jo, prosím vás. Škoda, že nejste kouzelníkem, který umí čáry máry. Dal byste mi rychle zmizet pod deštíkem, neřekla bych k tomu ani muk. Je, vy kouzlíte? Vždyť to nic není. Víte co, nemohli byste nám tady dělat kouzelníka? No mohl, samozřejmě, dovolíte. Ale ne, ne, prosím vás, to je nedorozumění, přeci z toho nebudeme dělat varieté. No, počkejte. No teď je na pořadu orchestr Václava Hybše, který hraje kouzelnou melodii. Solo na pozoun, Zdeněk Pulec. Pulec. To je ale perfektní kouzlo. No to jsem zvědav, na co teď budete hrát tu kouzelnou melodii. Aha. Já když mám noty, můžu i zpívat. Noty. Ale to stejně bylo perfektní, ten kouzelný večer. Školou povinný byl jsem v duši poeta a miloval jsem nad jiné árie atleta. Pak za pocivních večerů, když druzí stáli za barem, já v hlavě měl jen operu a toužil se stát figarem. Já se stvrdle, vždycky měl jsem zlatou hrdle. Celá škola tančila, já to příliš nedoved. Mě nouze housti učila, jak Dalibora z kozojet. Když láska klepala na dveře, tak jak někdy zabuší, já přednost dával opeře, znal hubičku jen celý buší. Vstoupil jsem jako skála, mě lákala na skála. Ta opera, rozkoš ve mně vypala. Ta opera natchne duši kde kterou. Ta opera zůstane vždy operou.
Ahoj. Je, představ si, že jsem potkala na schodech Nováčkovou a ona mi vnutila... Pro boha, co zase? No ne, počkej, dva lístky na Fausta, to je ten, co vyletěl na Karláku stropem. To je od něj hezky. No, já si myslím taky, že je to od něj hezky, vej. A proč nejde na to sama, čarodějnice? Třeba by se něco přiučila. Ona říkala, že nemá čas. No, to je dobrý, tak ona nemá čas a my ho máme mít. Já ti něco řeknu, kdyby to byla slušná ženská, tak na to půjde do divadla sama a nebude otravovat celý okolí. Že by nám chtěla udělat radost. No, proč by nám měla dělat radost? My taky žádnou radost neděláme. Hele, Karle, tak rozhodni. Buď to půjdeme, nebo já jí ty lísky vrátím. No a kdy to je? No, ona říkala ve 8. Ve 8. No tak to mám radost. Teď je čtvrt na 7. Než se rozhodneš, co si vezmeš na sebe, tak bude po Faustovi a to bych mohl vyletět zase stropem já. Karličku, neboj se, já jsem v jednom cuku. Jo, moment, počkej, ještě jsme nejedli. Ale večeře mám taky hotovou. No, no dobře, ale taky se musím oholit. No tak díky, ty nesíko, co bys jí dělal, kdyby jsi mě neměl, kdyby jsi se snad ani neoholil, no, no. Kdybych tě neměl, tak bych se neholil vůbec. No, takhle člověk neví náhodou, v divadle se vedle mě posadí nějaká hezká holka, že jo? No, to určitě, na to se těš. Vedle tebe teď budu sedět já. No. Já se z tebe zblázním. Co je? Namáčíš tu štětku do polivky. Ježiši Kriste, tak zbláznit bych se mohl akorát já, teď mám polivku, samou bublinu. Dobrý vývar to byl. No, to už nikdo nemůže jíst. No, víš co? Nabídni to. Nabídni to Nováčkovi. No, řekni, že to je Faustova specialita. Ty jsi zase dneska vtipnej, ty jsi vtipnej. Ale máš dva busty a jes. No. No to je celá večeře. Ne, tady máš ještě hostici a dělej. A co bude jíst kluk? Prosím tě, až se vrátí. Je na jednou starosti. Kluk má špekáčky v troubě. Tak. Tak já nevím, co dřív, a tady chybí knoflíček na levým rukávu, tady zase na pravý. No a co mám asi tak dělat, no? Přišívat knoflíčky a ne trejdat každý den po divadle. Já za to nemůžu, že je ta krveš. Je snad polikáš, nebo co? Jo, z hladu. Tak mi to podrž, já se na to podívám. Já, Ježišku, je to možný? Je to možný, že ty takhle blbneš? To se opravdu nikam nedostaneme. Já jsem si pogriloval celou ruku. A proč ty, jsou tady dvě dírky? No. No tak proč si tam nedáš ty briliantový knoflíčky? Briliant. Zdržuješ. Briliantový knoflíčky. Jsem ještě neviděl briliant, který stojí 6,30. 24,50. Ale takhle, no. Mám si vzít ty černý šaty, ty se měla posledně, jak jsme byli. Jo. Ty hnědý. No, klidně. A nebo tyhle ty, co? Počkej, tyhle ty, hele. Takhle. Jo. No jo, ty jsou prima. Ježíši Kriste, co jsi s tím, prosím tě, dělala, že se to tak zdrclo? No tohle, ta košile. Ty máš klukovou košili na sobě. No tak proč mi ji dáváš? Já ti ji nedávám. Ježiši Kriste, zatracená kultura, já se divím, že to nezrušil. Jiný chodí taky do divadla a nedělaj z toho takovejhle problém. No jo, nedělaj problém, víš? To jsou u mě hrdinové. Já to nezapnu. Zapni mi to. No já to zapnu. Počkej. No. Počkej, nehej. Já čekám, co dělám? Ty jsi ale němej. No. Já jsem si tě kdy brala. No, že? Protože tě nikdo jiný nechtěl. To jsou nejlepší forky teď, když je čtvrt na osu. Ježiši. Na to já mám tak. No. Podívej se, já už toho mám. Dost nebolí hlava, já si jdu lehnout. Kariku, pozor. Sedni si. Teď máme klid. Kariku, je pár hodin. Podívej se, mám se prášek. Prášek? No jo, to ti udělá dobře. To já nevím, ale na něco to bude, když to vyrábějí.
Ale pozor, jestli se otrávím, tak to tedy uvidíš. Já ti teď něco řeknu. Aby jsi věděl, ty dovedeš čeká otrávit. Já se teda opravdu nemůžu na nic stížit, víš? No, co? Já tady celý dny takhle čumím do stropu. A když konečně můžu vidět, jak tím stropem vyletí někdo jiný. Tak dost, jo? No. Klid, tak do fabrikace a jde se, jo, rozumíš? Tak. Já tady blbnu, já se tady holím, já se tady nenajím, já si dám celý do pucu, já se ale budu s tím práškem a ty mi tady budeš dělat scény. Ne. Na to se snad jdeme koukat do divadla, ne? Ano. Podívej se. Ano. Pojď sebou. Já jsem. Je skoro půl. Jo, ano. Osmý, rozumíš? Hej, počkej, tak ať to stihneme aspoň od přestávky. Kariko, podívej se, já jsem hotová, kdy to jde? Hele, Kariko, kolik je hodin? No. Kolik je hodin? No, jsem ti říkal. Jsem ti říkal, že je asi půl osmi, kam jsem ty hodinky dal? Já nevím, no když ty jdou napřed. Jo, aha, taky se mi zdá. No, já nevím, napřed. Proč mám všechny kapři děravý, prosím tě. Ach, bože můj, no jo, to je taky tím, že se u mě neudrží koruna. Co? Sexy? To tady v žádném případě, miláčku. Tak, Kariško, já mám kabelku, mám, tohle mám, ty máš kapesník, máš, jo? Legrýbat máš? Jo, mám. Tohle peníze máš? No samozřejmě. Máš, lístky máš? No lístky, ty máš přece ty. Jak to já? Jistě. Já jsem je přinesla a dala jsem je tobě. No to bych je... Do ruky? No to bych je v ty ruce musel mít. Tak si jsi z ty ruky někam jinam. Prosím tě, buď tak laskava, nedělej se mě sklerotika, ano? Buď tak laskava, já mám přece paměť. To nepotřebuju dělat. No prosím, tady jsou, no ty to vidíš, no. Tady jsou, tak co je? Co nic, neděje? Je sem, no, nebo je zase je. Někam dáš. No, kolik je tě hodin? Půl osmi a pět minut. No tak co blázníme, ono je to po 8, ale opravdu. Jo, no tak vidíš. Tady je napsáno 20 hodin, 17. dubna pátek, no tak jdem, pojď. Ježiši Kriste. Co? Ještě dnes se stanu Faustem a vyletím stropem. Proč? Tenhle blázinec se bude zítra opakovat znova. Protože je dneska čtvrtek! Dlouhý vlas krátí na mikáda, já s tím jí málo se s ní hádám, jsem to pořád stejně já. Mikáda. Já s tím jí málo se s ní hádám, móda jde dál, já se tráda si dám. Do léta a světlíka vítem, já říkám tónu z úst mi lítej. Zpívám, co zpívám, však to víte, jsem to pořád stejně já. Tak, děkuji a teď se dívej. No. Foukám. Tak. Co teď? Teď fouknou. Moment, co to tady je? Co to je? To je náš nový kouzelník, pan Kravčík, slibuje, že mě naučí čarovat. No ale kam zmizel Pulec? A Pozoun je vypůjčený. Pulec? Ne, Pozoun. Ale Pulec studuje Dalibora nebo co? Na Pozoun? Na Národní. No jo, ale my jsme takhle přišli o krásné hudební číslo. Můžu vám nějak vypomoct? Bohužel ne, Kaja by se zlobil, má to dneska výjimečně tak výborně promyšlené. Počkejte, ale tohleto je výborný trik, to já beru tohleto.
tančící bublina. Následuje taneční číslo. Když jsem byla dívka ještě velmi mladá, nějakých náct a k tomu dva, tři dny, chodil za mnou jistý chlapec jménem Láďa a říkal, prší, čas je nevlídný. Pak neviděla jsem ho delší čas, až dneska objevil se tady zas. Teď chází s bílou kyticí, však já už jsem vdaná. Zpívám úsměv na líci, vždyť já už jsem vdaná. Teď říká, že mě chce mít rád, a já už jsem vdaná. S tou kytkou může tu teď stát, třeba až do rána. Když mě bylo nás a k tomu týdny čtyři, změnilo se to jenom maličko. Chodil za mnou jistý chlapec jménem Jiří a říkal, hele, svítí sluníčko. Pak neviděla jsem ho delší čas, až dneska objevil se tady zas. Teď chází s bílou kyticí, však já už jsem vdaná. Jen zpívám úsměv na líci, vždyť já už jsem vdaná. Teď říká, že mě chce mít rád, a já už jsem vdaná. S tou kytkou může tu teď stát, třeba až do rána. To, co stalo se mi a co vám to říkám, může se stát, že milé dámy vám.
že ty první řeči nepojedou nikam, proto vám tady dobrou radu dám. Jen nebojte se klidně mu to říct a zaspívat mu z chutí z plných penic. Teď máváš bílou kyticí, když já už jsem vdaná. Teď zpívám úsměv na líci, vždyť já už jsem vdaná. Teď říkáš, že mě chceš mít rád, když já už jsem vdaná. S tou kytkou můžeš tu teď stát, třeba až do rána. La, la. Neví. Teď říkáš, že mě chceš mít rád, když já už jsem daná. S tou kytkou můžeš tu teď stát, třeba až do rána. Vážení přátelé, děkuji za potlesk, nejsem kouzelník, ale musím přiznat na začátku, že kouzelníky miluju. Miluju, já je mám strašně rád. A dokonce bych řekl, že já jsem pro kouzelníka ideálním divákem. Já si myslím, že každý, kdo účinkuje, ať už to je Hamlet, tedy Hanzlík, jmenujeme rovnou, a nebo artista, žongler, nebo klaun, nebo kouzelník, potřebuje svého ideálního diváka. Touží po něm, hledá si ho v hledišti, já taky si hledám v hledišti své ideální diváky. Já mám rád kouzelníky, protože já obdivuji jejich kůšt a já si myslím, že každý z nás má smysl pro něco jiného. Samozřejmě, že někteří mají smysl pro humor, někdo hudební sluch a tak dále. Já například nemám hudební sluch, nemohu posoudit píseň, ale mám je rád. Já mám rád písně, moc jich vyslechnu samozřejmě, díky naší televizi. Některé se mi líbí, některé méně, ale nemohu například sednout a napsat tento pán vzal místo C cis, protože já to nepoznám, já to nemůžu dokázat. Samozřejmě v hudbě je dokazatelné, že tohle je C a tohle je cis. A jsou odborníci, kteří to dokážou, přímo u klavíru. Dokážou, skutečně. Ovšem v humoru to máme těžší, protože já nemůžu dokázat tohle byl vtip. Já za to nemůžu, že jste se nesmáli, ale byl to vtip. To už je pozdě potom nějak dokazovat, samozřejmě. A právě ta kouzelník taky potřebuje svého ideálního diváka. A ten, kdo nemá smysl pro jeho kumšt, nebo kdo nemá smysl pro hudbu, tedy hudební sluch, nebo kdo nemá smysl pro humor, tak těžko může posuzovat. Nedávno proběhl, není to tak dlouho, velký televizní Silvestr. A vida, už jsou tady ohlasy diváků. Já teď mohu mluvit za sebe. Mně osobně se líbí vždycky všecko. Ale dostal jsem třeba dva dopisy. Jeden divák mě píše, že v předloňském Silvestru, strašně to letí, vlastně už to je předloňský Silvestr, jsem prý slíbil knihu s názvem Sexem proti obezitě. A ten pisatel s určitou dávkou humoru mě velice laskavě píše, že se marně zatím vyptává u našich knihkupců po této knize. Ovšem mýlí se pisatel, byť humorně, tuto knihu jsem neslíbil já, ale docent Rajko Doleček. Já jsem tehdy slíbil jinou knihu a sice naopak obezitou proti sexu. Ale i tu by marně scháněl, protože to má být trilogie, zatím dopisuju první díl. Jiný divák za loňský Silvestr, no musíme říct, že loňský, když to je vlastně nedávno, mě píše, že prý hlasatelka, tedy hostitelka, Božidara Turzonovová, se otřela od její jména. Já mu to budu citovat. Píše, že uvádí číslo diváci roku 2020. A že marně prý přemýšlela, kdo z herců mohl se roku 2020 dožít, ale že podle počátečních písmen S a H hádá, že by to mohl být jedině z Pejbla Hurvínek. A že pak zjistila, že to je Sovák a Horníček. A pisatel píše, že se otřela o Sováka a o mě. Chtěl bych tohoto pohoršeného anonyma veřejně uklidnit.
Tyto věty o SAH jsem vymyslel a napsal já. Napsal jsem jí je hůlkovým písmem do jejího scénáře a ona je z laskavostí sobě vlastně přečetla. Či neotřela se o nás, spíš by se dalo říct, myslím, že se otřela o svý blahu Urvínka. A že by měl protestovat Kiršner. Ne, ani on, ani já. No, ale vraťme se ke kouzelníku. Víte, já obdivuju kouzelníky. Já obdivuju, že někdo sáhne do vzduchu a najednou má v ruce cigaretu nebo míč. Já ho nepodezírám. Já jsem ideální divák proto, že nehledám trik, jak to dělám, nepřemýšlím, v čem to je skryto, nedívám se do jeho rukávu, říkám si, oh, to má v kapse nebo někde na gumičce, ne. Já naopak, mně to stačí. Já se obdivuju těm trikům, já si dokonce myslím, že vzduch kolem nás je plný cigaret a míčů, jenomže já to neumím najít. Vzduch kolem nás je taky plný veršů, melodií, barev, tvarů a musí přijít básník. Hudebník, sochař nebo malíř, aby ty tvary, barvy, melodie, verše za mě a pro mě našel. Proto ho obdivuju. Já nepodezírám kouzelníka, že je to trik. Já miluju v tom, že ten trik dovede. Že dovede napsat báseň, složit hudbu, namalovat obraz, vytesat sochu. Nepodezírejme tak příliš rukávy. Já vím, ono je takové české řečení, on něco sype jako z rukávu. Ten verše, ten melodie, ten nápady, ten triky a tak dále a tak dále. Ne, ono to nevězí v rukávech, ono to přece jenom vězí v hlavě, v dovednosti, v kunštu a taky v píli a v dřině, protože talent, to je jenom výchozí bod, to je jenom opora, to je jenom pramen, ale pak následuje práce. Já jsem viděl kouzelníka fantastického v Dubrovníku, to byl cirkus, zahraniční cirkus, při letních dubrovnických hrách a tam vystupoval jakýsi orientální kouzelník, přišel takovým slušivým kimonu, nenápadně vyhlížející pán, s ním dvě asistentky, prošel se dvakrát třikrát v pojeviště, udělal několik hlubokých úklon a najednou někam sáhl, ne do vzduchu, někam do sebe, k sobě, pod sebe a vytáhl ne cigaretu, ne míč, akvárium. Akvárium plné vody, ve kterém plavaly červené rybičky. Postavil akvárium na kraj scény, my jsme zatleskali, obrovský úspěch, on se prošel po druhé, po třetí, sáhl opět někam a vyndal druhé akvárium. Potlesk byl tím větší samozřejmě, on položil dopředu akvárium, pak vyndal třetí. Když těch akvárium vyndal 18, tak už potlesk nebral konce. A on odešel s velikým potleskem doprovázený, vrátil se, udělal salto, na jevišti salto a vyndal 20. akvárium. Tak tam už zůstával takzvaně rozum stát. Ale já jsem nepřemýšlel, kde to má. Hlavně, že to tam bylo, těch 20 akvárií. Já miluju kouzelníka, jak říkám, nikdy je nepodezírám, já je obdivuju, já chci být klamán. Já nevěřím, že můj intelekt, moje smysly, moje oči, má chápavost, jsou ponižovány tím, co on dovede. Ne! Já chci žasnout, já ho obdivuju, já ho miluju proto. Kouzelník, ten sáhne do vzduchu a má kde co. Ale já si myslím, víte, když tak sleduju třeba televizi, filmy, divadlo a tak dále, že nejtěžší vůbec je vykouzit to, o čem nevíme. To jest náš smích a naši dobrou náladu. Když jsem se na Vánoce díval na staré filmy našeho nestárnoucího a doslova geniálního Vlastu Buriana, když jsem viděl Chaplina, Frigga, Laurela Hardyho, Harolda Lloyda, tak jsem si najednou uvědomil, že nejtěžší vůbec je vykouzit lidský smích. A nejen u druhého, ale někdy i u sebe. Já někdy vidím v hledišti, jak je těžké z nějakého diváka, no tak u mě je to těžký, vydolovat smích. A když ho vydoluju, mám pocit, že jsem něco narubal. Přece jenom nějakou energii. I když nejsem horník, ale jenom horníček. Mám pocit nějaké vykonané práce a dobrého skutku. Já miluju tyto kouzelníky, kteří v nás vyloudí, vykouzí dobrou náladu. Kouzelník, ta je snadný, ten sáhne do vzduchu a najednou má v ruce, schválně, co má v ruce? Malovcová, pojďte sem, schválně, jo? Co má v ruce? Vzducholoď. Ah, vy jste se ovšem koukala. Ne, poslouchala. Poslouchala. Tak teď budu poslouchat já, vy koukejte zpívat. Ale co? Tohle. Jo, vzducholoď. Můžu vás doprovodit? Ano, a na co? No tak jsem z Chocka na Dudy, mohl bych. Hrál jste někdy na klavír?
No, já to ještě neskusil. Zkuste to dneska. Zkusím to dneska, doprovodím vás, jo? Prosím, dáme se do toho. Společnou snahou docílíme nohy. Pozor, připravte se, já pojedu. Jitka Molavcová vám náfoukne vzducholo. Pardon, opravuji, zaspívá. Vzducholoď je totiž nejen názvem písně, ale taky dopravním prostředkem, který nepoužívá pohonný hmot a tedy nezinečišťuje naše ovzduší. Nemá čin, nemá čin. Tato píseň je taky naším příspěvem k akci Brontosaurus to nepřežil. To je akce Mladého světa za ochranu životního prostředí. Dokonce vydali takový leták, na kterém je zobrazeno příslušné zvíře Molavcová. Molavcová, jaké je to zvíře? Ano, Brontosaurus. Správně, Brontosaurus. Chytrá, nadaná, ano. A pod tím je velkým písmem napsáno, že Brontosaurus to nepřežil. Molavcová to přežila. Zatím přežívá. A jenom díky tomu nám můžete zaspívat píseň, která se jmenuje Vzducholoď. Molavcová, jste připravená? Ano, prosím. Tak se soustředíte, sakra. Ano. Se soustředíte, no. Že nevypadáte. Můžeme začít? Už? Hraju chvíli. No. Dostala jsem k svátku prapodivnou věc. Možná na památku, možná byl to hec. To byl hec, jak vás znám. Připomíná loď a je celá bílá. Je to vzducholoď, prý moc drahá byla. Vozit na ní smím jenom sny a přání. Dřív než odletím, jedno varování. Taková loď pro jednoho jenom skromné lidi snese. Když je snů a přání mnoho, zastaví a nepohne se. Dbám na tuto radu. Dbá na tuto radu. A létám o 106. O kolik? A o 106. I k vám na zahradu. Ne, ne. Mohla bych se snést. Můžem pozor na fuchsy. No jo. Poznáte už z dálky. Já vás jo. Že se blížím k vám. Supity, dupity, tup. Supity. Šňůrkou na korálky. Na co? Na korálky. Své sny navlékám. Tak hleďte kolem sebe. Vy i vaše choď. Pozdravuji vás, Jitko, pozdravuji vás. Ať vás nepřejede třeba vzducholoď. Třeba vzducholoď. Ať vás nepřejede třeba vzducholoď. Třeba vzducholoď. Tak, Karličku, a teď konečně ohlaste moje kouzelnické číslo s cylindrem. Ale depák, teď musíme ohlásit Naďu Urbánkovou s její písničkou. Ovšem, pravda je, že to musíme nějak kouzelně motivovat. Ale jak znám Naďu, tak bude určitě zpívat nějakou písničku o lásce. A říká se, že všechny cesty vedou do Říma. Ovšem, cesty lásky, ty jsou nevyzpytatelné. Kudy, kudy? Tudy, simsalabim. A koukáte, co? Tam nic není. Jak to je tam... No, bože, se vždycky nepovede. Simsalabim. Je. A koukáte, co? A to se povedlo nebo nepovedlo? To se povedlo. To se povedlo. To se tedy povedlo. Good
Kudy méty kvítí, za tebou jíti mám. Kudy, kudy, kudy přes pangej, ty radu mi dej ty sám. Kudy, kudy, kdo na mysli neklesá, pende na to od lesa. Uchýlí se i k různým pintám, hostem či finesám. Kudy po lehoučku na tebe kloučku jít. Kudy, kudy, mám ti péci keksy, či více sexy být. Však vím, že když jdu pláží, o muži v duchu zváží, kudy na mě žejí, kudy na mě to hrát. Tak buď jako oni, pojď a měj mě rád. Na tebe kloučku jít. Kudy, kudy, mám ti péci keksy, či více sexy být. Však vím, že když jdu pláží, o muž v duchu zváží, kudy na mě že jít, kudy na mě to hrát. Tak buď jako oni, pojď a měj mě rád. Časem jsme si řekli, že každé další vydání Kabaretu u dobré pohody bude mít své okénko hostů. A to dnešní je věnováno solistům na dechové hudební nástroje. Jestli mi počítáte s tím pozounem, tak s tím nepočítejte. Ale přeci není jenom pozoun dechový hudební nástroj, jsou ještě jiné. Třeba heligon. No proč zrovna heligon, proč ne heligonka? Nebo přesněji heligonky. Tedy dnes v okénku hostů uvidíte nejstaršího a nejmladšího účastníka druhé celostátní přehlídky heligonkářů v Hořovicích. Je to 85-letý Alois Kočka a 10-letý Petr Kvaltín.
se vám nechci nějak vnucovat, ale mám tady jedno výborné kouzlo, které by se vám mohlo hodit na scénu. No prosím, se zase o čarodě rádi si učíme. Takže mám tady dva válce a pod tímto válcem mám láhev. Ano. A nyní tuto láhev nechám přecestovat pod tento válec. K tomu udělám kouzelnické znamení, bum, a láhev přecestovat. Je, pane Kravčíku, tady máte něco na té kravatě. No jo, ale něco tam máte. Teď, že to pořádku, no. Těm lávím, čili jak jsem říkal, ta láhev přecestovala pod tento válec. Ano, čili se o to přesvědčíme. Ano, čili láhev nám přecestovala pod tento válec. Prosím vás, já jsem to úplně nepochopil. Mohl byste tu láhev nechat ještě jednou přecestovat tady z toho válce, tam pod ten válec? No samozřejmě, logicky můžu, čili tu láhev máme pořád ještě pod tímto válcem. Ano, a nyní kouzelné znamení lup a přecestovala. Pane Kravčík, co to tady máte? No, jenom myslím, že tak, tak vy říkáte, že pod tímhle válcem je ta láhev, ano? No jistě, když jsem mi tam nechal přecestovat, tak tam by tam měla láhev tam logicky musí být, že jo? No dobře, podívejte se. Víte co, pane Kravčíku, uděláme to jinak. My tu láhev skováme po tenhle válec, a kdybyste byl tak laskav, už úplně naposled nechal jí přecestovat ještě jednou sem. Velice jednoduché. Kouzelné znamení, jako čili lup a láhev je tady, že? Ano. Tak, pane Kravčíku, jste byl tak strašně zjistný. Ano. A potom ještě na jevišti. No, prosím vás, abych... A teď jsem opravdu zvědav. No, tak jak říkám, čili ta láhev byla tady, já jsem ji nechal přecestovat sem, čili logicky musí být pod tímto válcem. A můžete mi říct, prosím vás, jak to děláte, když já jsem vám ukradl jednu lahev. A já dvě. Tak kde? Pánové, na takové věci já musím být připravený, proto tady mám ještě v tomto válci ještě jednu lahev. Tady mám ještě další lahev a tady mám ještě další lahev. A ještě tyhle dvě. Posluňte, Karlíku. To měli nechat. Máme tam připravenýho hipše s orchestrem a solon na xylofon. Ne, neříkejte to, nebo nám je nechá zmizet. Právě naopak. Já zařídím, aby Petr Šprung zahrál své solo se zavázanýma očima. Vážení. Při svém turné po světě rozhodl jsem se na četné žádosti vystoupit také v tomto kabaretu. Ze svého bohatého repertoáru jsem se rozhodl, že vám předvedu několik ukázek, nad kterými zahraniční experti přímo žasli. Prosím bych někoho z přítomných pánů nebo dám, aby se laskavě obtěžovali sem ke mně na pódium, prosím. Ten pán tam, ne? Snad ta paní, pojďte, ne? Škoda. Ta hezká slečna tady, také nic. Tam vidím, snad ten pán bude tak laskav, ano. Prosím, pojďte.
S kuráží, prosím, jen ke mně na pódium. Kráčte. Já vás vítám. Víte, tak láska, smím vám nabídnout tuto židli? Posaďte se. O, to je v pořádku, nedůvěřivý. Má na to právo, prosím, sedněte si. Ano. Jak se tak na vás dívám? Cítíte se dobře? Není vám trochu horko, pane? To ano, to je. Malý kamerík, dovolíte, smím si sáhnout na váš puls? Mně se nelíbíte. A, skutečně? No ano, vy máte určitě zvýšenou teplotu. No jo, prosím vás, neberte to ovšem vážně. Jedná se přece jenom o zábavu, pouhý žert. Můžete vypadat do jazyka říci a? A. A. A? Ještě jedno. Ještě víc. Můžete a. takhle zvednout víc hlavu? Trošku víc. A ještě já bych se takhle podíval. Ano. A. No jo. No jo. Za, no to může, to stačí. Za nic se nemandle, potažený jazyk, vypadá to na angínu. Jinak vás nic nebolí, pane? Nebolí, jste pan doktor. No já jsem doktor, no doktory, pane. Tady tak nic nebolí. To někdy bolí. Zvěděte takhle pravou ruku, držte ji nahoře, to bolí tohle? Ne. Tohle taky ne? To je zajímavé, ale ten límeček vás určitě musí škrtit. Pane, dovolíte, já bych se podíval. No jo, ten vás škrtí, pane. To bych chtělo zabrat nebo povolit. Saku, nejste kričí náhodou? Je škoda, že nejste kričí. Děkuji vám, pane. Být vámi rovnou tady, odtud bych šel na středisko. Já se totiž obávám, abych od vás taky nechytil nějakého bacila. Tak vám děkuji. Děkuji, můžete se zvednout a jít si se. Děkuji. Malý okamžik, pane. Buďte tak laskavý, já jsem si zapomněl hodinky, nevíte, kolik je hodin? Já. Nejsou tyto hodinky snad náhodou vaše? Mě předvíte. Tahle kravata, myslím, že by se hodila dokonce na váš krk. Patří vám, ne? A malý okamžik, abyste neřekl ke všemu, ještě vám přidám tuhle vaši náprsní tašku. Doufám, že je vaše, ne? No to je to. No to je fantastické. No, jste úplný zloděj, tedy dokonalý, jak se to dokázal. A to je nepatrná moje zručnost a vaše neopatrnost a nepozornost. No jo, doufám, že jste se radši taky bavit. Ne? No tak na to ano, děkuji. To ano. Děkuji, děkuji na skvěd. Až na to, že co pak? Tady chybí 500 korun. Jak prosím? 500 korun chybí. No, to je vyloučeno, prosím, jestliže tam peníze byly, tak tam také museli zůstat. No byly tam a jsou fuč. Jak to fuč? V tom je ten for. Vy ty peníze teďka vrátíte, že? Já nevím, o čem mluvíte, prosím. Já vás musím upozornit, že klientům nikdy já peníze neberu. A také vás si důrazně upozornit, že já pracuji, prosím, tady při této produkci pod přísahou. To si tady přijdete na pěkný peníze. Co to? No to si vyprošuju, pane. Račte se chovat slušně a neurážíte, ano? To vy jste dobrý, vy mi švajznete šrajtofly s 500 a vrátíte mi prázdno. No dovolte, pane. Pane, já tohleto číslo dělám 20 let. No to si za těch 20 let, no to jsi si přišel na pěkný mění. Prosím vás, nedělejte tady skandál, pojďte do kanceláře k vedoucímu, tam se to vysvětlí. To se určitě... Nestečil jste omylem těch 500 do kapsy? Prosím vás, to je vyloučeno. Chcete se přesvědčit, nebo co? To mě probíhá, ne... já to taky udělám, to co udělám prosím? Tedy. Pět. To je ale kouzlo. To je kouzlo, ale vy jste ohromný kousek, který na pódiu takovýhle číslo jsem ještě neviděl. A to je vyloučeno, prosím vás, to je naprosto vyloučeno. Já nechápu, jak se tohle mohlo stát na pódium. Já nikdy svoje peníze neberu a vám se taky žádné peníze nevzal, pane. Nic si z toho nedělejte, pane kolego. Nad tím by žasli zahraniční experti ještě víc. Já jsem totiž taky kouzelný. To, tak to mějte. Prosím vás, co pak to je? Hleďte na záda moje, já myslím, že tam brouka mám.
a moje ruka pěda, tam brouka marně hledá, já jako blázen vypadám. Leze brouk mě po zádech sem a tam, marně však rukou tam po něm hmatá. Tam hmatám, kam pak vles ten brouk? Asi za klobouk. Co mám dělat, když na zádech brouka mám? Brouk je pod zádech. Prosím vás, chyťte brouka, ouvej ach. Ouvej ach. Chyťte jej, vždyť jsem jako na jehlách. Na jehlách. Dejte mi ho pryč, tak na nás nekřič. To se mluví vám tu, když nemáte strach. Rychle chyťte brouka. Každý marně kouká, kde pak je ten brouk? Je zádek kvá. Ale teď doopravdy ptám se vás. Dej se nás. Je tam brouk, nebo je to pouze špás? Je to špás, vždy tam brouk není. To je kvázdění. To mi běhá jistě jen po zádech bráz. Zmizí to. A po čase objeví se to zase, na zádech mě to pošimrá. Po zádech leze cosi, to bude má smrt asi, strach přece velké oči má. Tak má oči kvá. Leze brouk mě po zádech sem a tam. Ta-da, ty-du-di-di-du-di-dej, dej. Marně však rukou tam po něm hmatá. Je to špázdy, tam brouk není. To je k zbázdění, to mi běhá jistě jen po zádech. Tam, tam, tam. To mi běhá jistě jen po zádech. Zima, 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 mráz, kam se ptáčku, kam? Můžete mi vysvětlit, proč nosíte pořád ten cylindr? Chci vám ukázat znamenitý trik, který mám dobře nacvičený. Prosím vás, trik s cylindrem, to je starý. Každý trik s cylindrem je starý. Ono by to chtělo něco současného, víte? Máte pravdu, znám. Ale k tomu je třeba dvou, až to je dialog. Vlastně. No tak jste tady, vy jsem tady, já můžem začít, ne? Prosím, ale dovolíte, abych ti vám týkal. Nemáš to zač. Dobře, dobře, tak začínáme. Kamaráde, nevíš o někom, kdo by prodal ojeté auto v dobrém stavu a hlavně levně? Ha, proč ojeté auto levně, když můžeš mít úplně nový auto za 500 korun? Jestliže se nepomátl, nové auto za 500 korun? Podívej se, víš, je to doplňková půjčka? No samozřejmě, že vím. No tak na doplňkovou půjčku si koupíš motocykl, ano. Jo? Ale co bych kupoval motocykl, jak si kupovat auto? A první splátku 500 korun i hned zaplatíš a motocykl prodáš za slevou za 4 tisíce korun a těch 4 tisíce dáš jako první splátku na ložnici. Počkej, to nechápu, proč. No, protože ložnici prodáš zase se slevou za 20 tisíc a těch 20 tisíc dáš jako vklad na družstevní byt, který ještě nepostavený prodáš za 50 tisíc korun. A, pardon, za těch 50 tisíc si koupíš nové auto a takže máš nový auto za 500 korun. Moment, ale je v tom drobet háček. Kdo pak zaplatí ty zpátky na ten motocykl, na tu ložnici, na tu družstevní výstavbu a tak dále? No kdo přeci? Ručitelé! S tím já mám bohaté životní zkušenosti. Jo, tak takhle ty jsi dopomohl k novému autu. A ty jeden. Kdo říká, že mám nové auto, já jsem si nedopomohl. Já s tím mám bohaté životní zkušenosti jako ručitel. A to zase není moc veselý, to bych řekl, že je spíš smutný. Ale chudáku, to je opravdu smutné. Však také následuje smutná písnička. Kterou zaspívá? Interpreta mám v cylindru. Simsalabim. Černý flor, já
černý flor nemám rád. Kde s mým zpěvem amen, až bude s mým zpěvem amen, já půjdu sám, já půjdu sám, andělským kůrům vstříc. Žádný náhrobní kámen, jen žádný náhrobní kámen. Pár sedmi krás, pár sedmi krás, pár sedmi krás. Vážení přátelé, v každém programu by vedle zábavy nemělo chybět i poučení. Proto jsem si pro vás na dnes připravil malou vědeckou přednášku na téma kouzla a dějiny. Tedy, vážení přátelé, v 14., 15., 16., možná 17. století ve Francii zavedli takovou podivnou módu. Když někdo lhal nebo podváděl, tak mu nejdříve uřízli ucho, pak mu vyřízli jazyk, poté mu odetli ruku a nakonec mu setli hlavu. K tomu používali nástroj, který se jmenoval jak? Sekáček na maso. Gilotína. Takovouto gilotínu mám zde, protože nejvíce postiženi byli tehdy kouzelníci, o kterých se tradovalo, že podvádějí, lžou, o některých dokonce, že kradou. A protože kouzelník ke svému představení potřebuje obě ruce, museli si kouzelníci na tuto gilotínu vymyslet nějaký trik. Tento trik bych vám rád ukázal. Gilotína je to naprosto bezpečný nástroj. Vypadá prosím z jedné strany takto, z druhé strany tak, no tak... Někdy se to nepovede, to je pravda, ale nemusíte mít strach, mám s tím bohaté zkušenosti. Toto dřevěné se nazývá tělo gilotýny, toto kovové je takzvaný břit. Pro ty zvlášť zvědavé diváky můžu předvést, jak to vypadá uvnitř. Gilotýna vevnitř vypadá takto, funguje to takto. Nahoru, dolů. Zde, prosím, je otvor pro ruku. Vidíte sami, gilotína funguje nahoru, dolů. A protože je to gilotína takzvaná tlaková, funguje pod tlakem. Abych vám mohl tuto gilotínu předvést v akci, musíme ji nejdříve pochopitelně vysunout do výchozí polohy. Tak. No a protože máte ruce jenom dvě, tak aby vám aspoň jedna zůstala, nejdříve, aby diváci měli jasnou představu, jak tato gilotina funguje, jsem si zde připravil jeden zemědělský produkt, kterému my odborníci říkáme brambor, latinsky terve terve, německy eine, čechische kartoffel. Brambor, prosím, vsuneme zde, místo té ruky, ano. Odjistíme. Tak, a protože je to gilotina tlaková, funguje pod tlakem. Tak. Naprosto jednoduché, jak vidíte, řez je naprosto čistý, hygienický, jako podle rysky. Dovolíte? Tak, děkuji. Nyní prosím, gilotinu uvedeme do původního stavu. Tak, a opět zajistíme. Tak, a nyní prosím bych prosil, kdybyste byla tak laskavá a svoji levou ruku vsunula místo toho zemědělského produktu. Proč levou? No tak pravou víc potřebujete, ne? Ano, prosím, nebojte se, vsuňte do otvoru, ano. Ještě prosím vás pěkně, buďte tak hodná, sundala byste si ty hodinky. Víte, abyste mi to nestupila, je to přece jenom skoro chirurgický nástroj. Ano, není to nic jednoduchého. Tak, hodinky, já vám je pohlídám, kapsu nemáte, víte, tak já to dám do svojí. Dobře, tak, vsuňte tam prosím svoji levou ruku. Tak, děkuji, výborně, a tu ruku tam prosím pěkně nechejte. Nyní, až řeknu tři,
Gilotina tlaková, sekám, ano. Čili představte si 14., 15. nebo 16. století, Marie Antoneta, místo ruky hlava, sekera, sekám. Čili jeden, dva, ještě ne, prosím zpětně, tu ruku mi tam musíte nechat. Tu ruku mi tam musíte nechat, nesmíte mi ucuknout. Tak, ano, dejte dovnitř, já jsem to zarazil nebo z jednoho... Nebo by někdo jiný třeba... No mohl, ale když už jsme v polovině. Já jsem to zarazil z jednoho prostého důvodu, a sice, aby diváci, kteří zde, vy mě přímo kontrolujete, a diváci, kteří sedí dál, aby měli naprosto jasnou představu o tom, jak tato gilotina funguje. Mám zde opět brambor, terve, terve, a jiné čechyše, kartofel, který vsunu do otvoru B. Čili ruka je v otvoru A, brambor v otvoru B, gilotina ve výchozí poloze. Čili, jak řeknu, tři, sekám. Připravená? Bojíte se? Strašně. To je dobře, tak jsme tady dva. Takže jedeme. Až řeknu tři, sekám. Jeden, dva, tři. Ještě prosím, aspoň takový malý detail, pardon. Já jsem zapomněl vytáhnout pojistku. Školy zraky. Vy jste se divila, kolik běhá bez rukých lidí? Teď tak, už ani ne. Čili až řeknu tři, sekám, ano? No. Čili jedeme. Jeden, dva, tři. Ještě prosím vás takový malý detail, kdybyste byla tak laskavá a tou pravou rukou si chytla ten zbytek budoucí, aby nám to nepadalo na zem, tady po nás bude ještě další čísla, aby jsme do něho nekopali. Ano, pěkně, nebojte se, vsuňte ruku zde, prosím, tak. Chyťte a pevně držte, ano? No. Čili až řeknu tři, sekám. Jeden, dva, tři. Takže vidíte? Řez naprosto hygienický, přesný, ruka naprosto v pořádku. Vážená kolegyně, za vaši skutečně neskutečnou odvahu vám daruji jedny dámské hodinky, no, prosím. A já jsem úplně zapomněla, že jsem vlastně přišla ohlásit fešáky. Ani pláč na fešáky neplatí, ani pláč na fešáky neplatí, ani stín, ani pláč na fešáky neplatí. Ani stín, ani pláč na fešáky neplatí. Ani stín na fešáky neplatí. Ani déšť, ani stín, ani pláč na fešáky neplatí. Ani déšť, ani stín, ani pláč na fešáky neplatí. Ani déšť na fešáky neplatí. Ani mráz, ani déšť, ani stín, ani pláč na fešáky neplatí. Ani mráz, ani déšť, ani stín, ani pláč na fešáky neplatí. Ani mráz na fešáky neplatí. Ani sníh, ani mráz, ani déšť, ani stín, ani pláč na fešáky neplatí. Ani sníh, ani mráz, ani déšť, ani stín, ani pláč na fešáky neplatí. Ani sníh na fešáky neplatí. Ani zem, ani sníh, ani mráz, ani déšť, ani stín, ani pláč na fešáky neplatí. Ani zem, ani sníh, ani mráz, ani déšť, ani stín, ani pláč na fešáky neplatí. Ani zem na fešáky neplatí. Ani sníh, ani zem, ani sníh, ani mráz, ani déšť, ani stín, ani pláč na fešáky neplatí. Ani smích, ani zem, ani sníh, ani mráz, ani déšť, ani stín, ani pláč na fešáky neplatí. Ani smích na fešák neplatí. Ani prach, ani smích, ani zem, ani sníh, ani mráz, ani déšť, ani stín, ani pláč na fešáky neplatí. Ani prach, ani smích, ani zem, ani sníh, ani mráz, ani déšť, ani stín, ani pláč na fešáky neplatí. Ani prach na fešák neplatí. Ani hrad, ani prach, ani smích, ani zem, ani sníh, ani mráz, ani déšť, ani stín, ani pláč na
i my platí. Ani hr, ani prat, ani smík, ani zep, ani smík, ani mráz, ani déč, ani sníh, ani pláč, a pšát i my platí. Ani hr, ani hr, ani hr na pšát i my platí. Ani hr, ani hr, ani prat, ani smík, ani zep, ani sníh, ani mráz, ani déč, ani sníh, ani pláč, a pšát i my platí. Ani hr, ani hr, ani prat, ani smík, ani zep, ani sníh, ani mráz, ani déč, ani sníh, ani pláč, a pšát i my platí. Jenom já, jen já, za pešáky vždycky zaplatím. Dobrý den, vy jste Jirka Brejcha? No prosím, dobrý den, já mám práci tady. Ano. Já jsem doktor Jiří Brejcha. A vy jste doktor, přijete? Já jsem potřeboval právníka. No prosím, lidi, já jsem doktor práv. A vy nejste přes střipky? Přes housle. Přes střipky? Ne, to nejsem, nejsem, ne. Já jsem doktor práv. No to víte, já slyším doktor, tak hned myslím na nejhorší, že jo? Zdravíčko máme jen jedno, pane. Dále. Ne, já jsem zaťukával na zdraví. No prosím, tak co si přejete? No, já jsem odporučený od Jardy. Neznám Jardu. Taky Brejcha, Krejčí od nás baráku. Jo, přece. Krejčí Brejcha, no. To je bratranec. No bratranec, jo, proč jste se 30 let neviděli, člověče, to se dělá, takhle se otahovat. Jděte trochu do sebe, jedna krev, jedno tělo, teda chci říct, do krve se otahovat, takhle. Já doufám, že jste sem nepřišel rovnat naše příbuzenské vztahy. Ne? No ne, to jsem nepřišel, já jsem přišel naopak bourat svoje. Jak tomu mám rozumět? No pojď se, Jirko, asi tak. No, já si vyprošu, abyste přešel hned na začátku do důvěrného tónu a dotykání. No, jestli tadyhle s Jardou jste si hráli s vláškama, ty bys nám dneska přehazoval vyhybku jinam? Já opravdu nechápu, no. Co vám jde, pane. Vy jste se zasek. Prosím vás, já jemně naznačuji, že jste se mi nepředstavil, ne? No to mě nemusíte jemně naznačovat, to snad vím, ne? No tak prosím. No, taky předpokládám, že snad můj vizáž, prosím, pěkně znáte taky z televize, ne? Televize, pardon, no. Já si nevzpomínám, že... Jak toho, že se to vysílalo všude, poslední hájovně mě viděli zářit, jak zpívá celá rodina. Ale prosím no. Vás, tam snad zpívá každý. Rodina líbezných, rodina hrobky, teda jak tam byla, děda přijel z Lán, potom tam byl Rudol z Plzně, Bohoušek z Dolanova, já jsem zpíval, o hřebíčku zahranický, o ružičko voňavá. Prosím vás, pane líbezný, nechte toho okamžitě. Vy jste byl v porotě? Ne, proč? Až oni taky říkali, abych toho nechal. No, to se nedivím ani. Ale stejně jsem byl nejlepší, teda z naší rodiny. Ale já jsem... Říkám, nechte toho, pane Líbezný. Moment, Jiříku. Celkem jsme neuspěli, ale vyhráli jsme dárkovej koš a já ti řeknu, ono jak to podává aspoň takovej 10 lidí, každý do toho hrábne, nám tam zbyli na dně akorát burský voříš. Pane Líbezný, prosím. Moment, paragrafe, nech si to vysvětlit. To je tím, že jsem nikoho nenamazal. Že jsem nikoho nepodmazal. Já na to nemám povahu. Já si říkám, chlapče, co umíš? To umíš? Máš zlato v krdle, v hrdle, v krku hrdlo a ale ty o to nepřiješ. Neboj se, ty ne? Kamaráde, to by si myslel, že ne, já jsem zase takovej, že kdo, co, tak tady máš, no, ama, tak. Nebo no. Jenom 10 korun. Co? Teda já vás upozorňuji, pane Líbezný, že jste se mi pokusil podplatit přímo zde na právnické fakultě. Teda chci říct na právnické půdě. To by vás mohlo mrzet. Na to si dejte velký pozor. Já to nechci. Ty to nechceš? Ne, samozřejmě, v žádném případě, prosím. Prosím, pěkně, nechceš, nedostaneš. Dobře, ale kdyby jsi si se snad chtěl mě žalovat někomu, že jsem tě chtěl podplatit, tak... jsem si to u tebe chtěl jenom rozměnit. Prosím, víš? Já vás žádám. Na mě jsou paragrafy, krátký kamaráde. Já mám školu života. Já vás žádám, abyste beze zbytku opustil můj kancelář a nebo mi okamžitě sdělil účel své návštěvy. Písemně? Co písemně? Účel sdělit ti? Proč písemně? Oba jsme zde, ne? No, tak ti to můžu říct z očí do obliče. No samozřejmě, bohužel vás musím vyslechnout, to je moje povinnost. Ti to řeknu z očí do očí. No prosím, posaďte se. Můžu se posadit? Samozřejmě. Přímo sám. Sám, ano. Tak děkuji. Tak se mnou situace se má asi následovně. No. Já bych se potřeboval nechat dát rozvést.
Prosím, to je konkrétní záležitost. Ano. O tom můžeme pohovořit. Ano. Čili rozvod. Rozvod od stolu i od zebiku. Od stolu a odlože snad, ne? No, ale já taky amatérsky fakiruju. Tak no, tak prosím, no. Takže rozvod. Vy se chcete dát rozvést. Rozvést. Já jsem asi proti vám zaujatý, já vám musím sdělit, že už teď jsem na straně vaší ženy. To je zajímavé. Proč? Až já žádnou ženu nemám. A proč a teď se chcete dát rozvést, ne? No jo, ale až po svatbě, ne? To se musí všecko po pořádku, ty jsi taky nejdřív maturoval a pak si se nám teprve pomočil. No, no, promoč, promoč. Chcete snad říci, že jsem měl slavnostní pomoči, ne? Promoci. No, slavnost. No tak. To jsem chtěl říct, že se mi to nepovedlo fakulto. No tak, zapomeneme na to a dál. Vy se chcete oženit a potom se chcete dát rozvést. Proč? A proč? No proč? No, protože je to moderní. Co je moderní? No, teďka. A já jsem moderní člověk, já s ní nebudu ani minutu. A navíc, já jsem, jak jsem tak prudce inteligentní. No, to je váš subjektivní názor, pane Líbezný, asi. Subjektivně, Líbezně, inteligentní. Tak jsem taky se hrabal v tom. Čem? V knihách. A tam jsem se dočet, že ten vztah mezi těmi jednotlivými jedinci. No, mezi manželi zkrátka, no. Mezi těmi zoufalými jednotlivci musí být tahací. Tahací vztah, to slyším prvně. Teda foukací vztah. Foukací vztah. No jak harmonika, když... No harmonický vztah, no tak se vyjadřujte přesně. No harmonický vztah. No to by měl být, ano. To by měl být. No a u vás to tak nevypadá? Nevypadá, protože navíc já jsem kvůli harmonice taky si zahraju někdy, jsem hudebně nadaný. Ano. A to máš hned tři věci najednou, zpívá celá rodina, ohřebičku zahraničí. Ano. No, to už jste tady zkoušel dokonce. Žičko voňavá. No a ona co? A ona taky. Co ona taky? Taky teda, samozřejmě taky, zpívá, no že jo? Tak. No, ale už to není ono. Jak to je? Už to není ono. Poněvadž ona mutuje. Ona mutuje. Ona mutuje. Poněvadž ona je mladá, teprve jí 32, a to víš, ona ještě už mutuje. A prosím, a co mi to tady vykládáte? Dívky přeci nemutují, ne? Nemutujou, no, že? No samozřejmě, že nemutujou. Tak teď jste mi zaril nejistotu do sebe. Já teď nejsem si jistý, jestli to vůbec je ženská. Ale prosím vás, pane Líbezný, to se dá snadno zjistit, ne? Jak? No sáhnete na křestní list a podíváte se, jak se jmenuje, ne? Jak se jmenuje? Jak se jmenuje? No jak se jmenuje? Já si vzpomenu. No snad to víte, tady tvrdíte, že jste prudce inteligentní. No, aha, no jo. To tvrdím, tak ona se jmenuje Burián. Buria, co to za křestní jméno, Buria? Ne, já jsem si to špatně, já si to podle toho pamatuju. Ona se jmenuje Vlasta. Vlasta. Já si to pamatuju podle Buriana. Ona má taky takovej knír. Ona má knír, no, tak to nebude přeci děvče, to na děvče nevypadá, ne? Že jo? No samozřejmě, když má knír. No tak to se s ní rozvedu určitě. No jistě. Přece nebudu říct s chlapem, kterýho jsem si notabene ještě ani nevzal. No samozřejmě, pane Líbezný, to je taky jediné vaše možné řešení. Jaký? No vy si prostě Vlastu s knírem nemůžete vzít, tím automaticky odpadá rozvod. Aha, takže tím se rozvádí odpad. No, odpadá rozvod. Odpadá rozvod. Odpadá rozvod, je to vyřízené. To je geniální. No. Tak, jste spokojen. Výsosti, teda na výsost. Na výsost jste spokojen. Na výsost spokojený. A já se můžu vrátit k práci no, konečně. Já hned si sundám sako. Tamhle tudy půjdete rovně. Ne, tady se to musí dát vymalovat a musí se to trošku, tady si přinesu ložní prádlo no, a počkejte, ručníky a všechno. Na tady nechcete bydlet? No, co mám dělat, fakulto? Už si nás tadyhle s Vlastou rozeštval? No tak ale... Co mám zbývá? Musím tady bydlet. Přece, co jsi udělal k večeři? Teď mě u sebe Vlasta nenechá, takže co jsi udělal k večeři? Co bych... Nic, ty na to nejsi připravený. To nevadí, kamaráde, já dojdu pro busty a ty zatím postav vodu. Tak ahoj. Ahoj. To je případ. To jsem ještě neměl. Co budu dělat? Já snad postavím tu vodu. Do tvých modrých očí hledím jako zmámený. Bez tvých modrých očí tulák jsem opuštěný.
ve tvých modrých očích vidím celý svět. Milá, kdybys mou byla, byl by pak nám rájem svět. Kvůli tvým očím do vody skočím, kvůli tvým očím se v šatech namočím. Vždyť ty jsi pro mě, jak okna v domě, vždyť ty jsi pro mě stvořený ohromně. Ty jsi mé blaho nejslečí, ty jsi jako med, napiš lístek, postačí a já přijdu hned. Kvůli tvým očím do vody skočím, kvůli tvým očím se světem zahočím. Není lepší podívaná, než když se hezká pana zahledí tak zpříma do očí. To když jsem mašíroval ke hranici, měl jsem bílý kvítek za čepicí. Za čepicí měl jsem kvítek bílý, který dívčí oči porosily. Zrosily ho dívčí oči černé, na důkaz té naší lásky věrné, kterou jsme si spolu přísahali, nežli jsme si s Bohem dali. Ženy jsou krásný a cudný, noha se ve mně zhlídla, oči jako dvě studny, vlasy jak havraní křídla. Někdo má plety rád, já radši sklenici vína. Vidím tě na očích, co skrýváš, vidím tě na očích, co chceš. Stejně voní žluté květy šafránu, jako tvoje vlasy, Kristýnko. Stejnou chuť má vítr, co je po ránu, jako tvoje jméno, Kristýnko. Stejnou barvu, jako mívá oliva, mají tvoje oči, Kristýnko. Stejně jako nouze mě to bolívá, když ty nejsi se mnou, Kristýnko. Babičko, vidí, že mi splníš přání, natoč svůj staříčký gramofon. Nechej teď na chvilku štrikování, řekni mě, jak se tančí Charleston. Představ si, báby, jak holky budou kulit oči, až jim zítra povím, jak se to tancuje. Ty máš tak smutné oči, až se z nich hlava točí, těma očima jak hezké dítě, dovedeš snad říci miluji tě. Za to však ty máš kukadla, jak zrcadla. Což neřekl ti zrák můj tisíckrát, že mám tě rád, že mám tě expertě rád. Tak jako sen,
všechno mi zbyla jenom v srdci mém vzpomínka jen. Cikánko, ty krásná, cikánko malá, srdíčko ti láska má nespoutala. Jiného teď mám, černé oči tvé, které se mi zdály být tak upřímné. Nikdo v celém světě snad tak jako já tě neměl rád. Tyto oči, tyto rty, tak žíznivé, si můžeš vzít, jsou pouze tvé. Slyšte teď hlas můj, svěřuji očním tmám. Snad nočním tmám, nočním, Proč připomínáš mi malou sedmi krásku? Vždyť nemáš sedm, ale tisíc krás. Když vesele na lidi vždy se díváš, očí si jich míváš, ohníčků zás. A v těch očích svých máš skrytou něžnou lásku, a proto září slunce kolem nás. A proto všude mi jak jarní kvítí radostně svítí tvá milá tvář. Zpíval kos kosici pistulí, že se k ní dnes večer přitulí. Že přijde ve fraku s žíželou v ruksaku, s takovou, že až oči vykulí. Do diskrétních cukrárny stěn k nám loubil se den, čaj v koflíku vřel. Přestože drahá mlčel tvůj red, já v očích ti čet a porozuměl. Holka modro oka nesedávej u potoka, holka modro oka nesedávej tam. V potoce se voda točí pode mele tvoje. Co je to za děvčátko s modrýma očima? Ta malička, ta je má, ta je má, ta má oči jako já mám. Co je to Cecílie, oči poměnek a tváře magnolie. Tam nával, protože hybš tam hrával. Ale já jsem tam svojí milou neviděl. Tam nad řekou je chata malá a v ní jen jedno okénko. A
tam ses na mě usmívala. Mámo droga, panenko. Líbej mě, husatce, líbej, líbej, do očí se mi dívej. Tak je ta pokaté. Nic mě tak na tom světě neníčí, jako ty tvoje oči, oči kočičí. Ty oči kočičí. Vážení milí přátelé, jak vás tak pozorují, leckomu už se oči zavírají. Leckdo je zhovývavě přivírá. Tak tedy řekněme si z očí do očí, že to je v našem kabaretu v podstatě všechno. A pokud byste někdy chtěli zažít kouzelný večer. A nebo trochu dobré pohody. Tak u naší další premiéry nashledanou. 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 Kabaret, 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 to je to, co nám dnes ještě chybí. Teď všechny trable a starosti, pojďte mi tam hluboko do baví. Je tam i kabaret, je tam i kabaret, kabaret u dobré pohody. To, co nás tolik láká. Kabaret, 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 to není jen záležitost ledajaká. Připravte si svoje dlaně, kde tleskání nebudou teď zaháre. Je tady náš, je tady náš hluboko do vody. Je tady kabaret, je tady kabaret, kabaret u dobré pohody. Kabaret, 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 to je to, co nás tolik svádí. Kabaret, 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 dokáže nám, že jsme ještě mladí. Zapomeňte nyní všichni, že je vám už 100 a nebo 300 let. Je tady